den. Jak byste se zapila do té soutěže, na tě na Alze? Jo, já to vyzvedávám synovi a jeho přítelky. Tak umíte, že vyhrál? Fakticky? No, fakt. Snad není pravda. Je to takhle pravda. To opravdu. No, ty budou šťastný teda, to je úplně super. Já mu hned zavolám. Super. Tak já vám to dám tady do hlubu, tašky. Děkuji moc krát.